Já bych vám rád představil projekt Rezidence Sacré-Cœur 2. Investorem tohoto projektu je společnost Rezidence Sacré-Cœur 2. Projekt je navržen jako multifunkční, to znamená, nachází se tam bytová část a kancelářská část. Co se týká bytové části, je tam 85 bytů, 5 penthouseů plus 8 loftů a kanceláře. Bytová část má zhruba 9300 metrů čtvereční, kancelářská část má 1200 metrů čtvereční. Základní prostorová koncepce vychází z principu městské blokové struktury a jeho doplnění. Polyfunkční dům s bytovým domem uzavírají jakýsi blok, který zároveň komunikuje s tím přilehlým parkem, který nově vytváříme uprostřed v těžišti toho území. A to je pro nás velmi důležitý prvek, protože ta zeleň vlastně zceluje všechny ty stavby dohromady a vytváří jakési srdce toho území. Tento nově navržený park zároveň vtahuje pohledovou osu na klášter svatého Gabriela, takže opět spojuje ty jednotlivé městské kameny v tomto území. Navrhovaná dostavba bloku při ulici Holečkova ustupuje od uliční čáry a vytváří tak jakýsi prostor náměstí, který zároveň slouží pro obyvatele tohoto místa a ustupuje před tím klášterem a dává tak vniknout tomu hlavnímu prostoru před klášterem svatého Gabriela. Projekt je pro nás zajímavý tím, že je na naprosto netradičním místě. Stavby na tunelovém tělese nerealizujeme každý den. Ta stavba je samozřejmě zajímavá ještě i samotnou tím druhem, jakým se překlenuje ten samotný tunel. To znamená, že na této stavbě jsou použity skoro všechny možné konstrukční systémy, které existují. Od pilot přes plošné zakládání, přes těžkou ocelovou konstrukci a železobetonový skelet, včetně fasády, kde jsou čtyři druhy různých fasád. Takže tím je asi velmi zajímavý a netradiční celý tenhle projekt. Výroba ocelové konstrukce probíhala mimo tuto stavbu. Sem byla dovážena po jednotlivých segmentech. Zde na stavbě se jednotlivé segmenty svařovaly dohromady do tzv. Podélných vazeb. Potom došlo k jejich jednotlivým vyzdvihování a při vyzdvižení došlo k propojování těchto podélných vazeb příčnými vazbama a vystužením. Na základě tohoto došlo k samotnému vyzdvižení. Celá ocelová konstrukce váží cca 1700 tun. Jsou tady vlastně dvě mostní konstrukce, které tvoří ta ocelová konstrukce. A každá z těch mostních konstrukcí má svoje ložiska dvě, jedno všesměrné, jedno jednosměrné. Pro ilustraci to ložisko přenáší přes 3000 tun zatížení. Samotné vyzdvihování těch jednotlivých podélných vazeb ocelové konstrukce probíhalo zhruba jedna podélná vazba, která vážila cirka 250 tun. Probíhalo to samotné vyzdvižení jeden den, to znamená 24 hodin. Během tohohle z toho jednoho dne byl proces, kdy vlastně probíhalo vyzdvihování zhruba v 70% neboli v 70 stupních vyzdvižení té konstrukce došlo k stabilizování stabilizačníma spěrama, tak, aby se samozřejmě při následném zdvížení ta konstrukce nepřeklopila a byla stabilizovaná proti větru. Zajímavý je samozřejmě na tom to, že jeřáb, který zdvíhal samotnou podélnou vazbu, nemohl stát na tunelu, protože by ho přitížil, takže jednotlivé oka zdvihu musely být umístěné excentricky a v objektu SO01 se muselo stát jeřáb na přístupovém tunelu do Strahovského tunelu, který musel být vypodložen tak, aby ten jeřáb tam vůbec mohl stát. Celý projekt je náročný jak už samotnou hrubou stavbou, to znamená ocelovou konstrukcí a návazností železobetonové konstrukce na to, ale to nejdůležitější je to samotné propojení těchto dvou technologií stavebních, to znamená spolupůsobení ocelové konstrukce s železobetonovým skeletem. A proto samotné dokončování je velice náročné to, že ocelová konstrukce díky postupnému přitěžování u ní probíhá dotvarování a s tím dotvarováním musíme počítat se všemi následnými konstrukcemi, které potom jdou a přitěžují tu stavbu. Takže to je asi pro ten postup té výstavby nejnáročnější, protože každá ta mostní konstrukce ocelová má svoje nadvýšení, který se vyčerpá při komplexním zatížení celé stavby.
Já teda pár slov k této stavbě a k té příležitosti. My jsme vás si dovolili pozvat k malému setkání u příležitosti dovršení významné etapy výstavby rezidenčního projektu Sacré-Cœur 2, a to sice vystavení té nosné příhradové konstrukce ocelové, na které tento objekt bude stát. V parteru domu se nachází prostory pro služby a obchod a nad tímto prostorem jsou umístěny vlastně byty. Dohromady spolu tvoří objekt tvar půl bloku, jenž svými dvěma rameny překračuje podzemní stavbu Strahovského tunelu. A v této konstrukci mostní umisťujeme loftové bydlení. Na poslední podlaží celé stavby umisťujeme 6 separátních penthouseů a zároveň tím tak rozšiřujeme spektrum těch nabízených bytů. Parkingy a sklepy jsou umístěny pod celým objektem nad konstrukcí stropu Strahovského tunelu. Vzhledem k tomu, že Strahovský tunel v této části klesá jakoby směrem z kopce, tak i tak tuto logiku sledujeme v prostoru garáží, kde vlastně kaskádovitě stoupáme směrem nahoru a vytváříme tak zajímavý prostor. My jsme dneska zorganizovali takovou drobnou malou oslavu k tomu, že jsme dosáhli významného milníku v té naší stavbě. Minulý týden se nám podařilo skoloudovat. Myslím si, že stojí za to poděkovat všem lidem, kteří se na to účastňují, ať už týmu ze strany SATPA, tak už projektantům, tak především metrostavu. Stavba tohohle bytového komplexu je velice náročná a složitost nosné konstrukce, vy, kteří to vlastně znáte, tak je na tomhle projektu extrémní a taková se nikdy ještě nedělala. Máme teda před sebou vydání kolaudačního souhlasu, dodělání objektu, a jak vidíte, tak hodně práce uděláno, ale hodně práce nás tu ještě čeká. Takže. Charakter městského bydlení není jenom definován vnějšími vlivy, jako je pěkný parter, hezký park v blízkosti, ale zároveň je velmi důležité brát zřetel na správné umístění bytu, oslunění, to, co se děje uvnitř toho domu, tak jak vlastně vejdete do domu, jak vypadá vstupní hala, jak vypadá schodiště, jak vypadá výtah a také ty režimy jednotlivé spojené s používáním toho objektu, kdy přijde návštěva, nebo odejdete do práce, nebo přijde dítě ze školy. A tyto všechny vlastně věci jsou velmi důležité pro pocit správné kvality života. Obecně se dá říct, že kvalitní bydlení vnímáme nejen, když jsou splněny všechny fyziologické potřeby, ale zároveň, když se podaří harmonicky skloubit všechny uživatelské režimy toho objektu.